No tak když jsme postavili chatu v Líchově, tak jednou jsme si řekli s Milenou, pojedeme dřív. Milena říkala, mám pro tebe překvapení, tam něco podniknem. No, byla jsem zvědavá v autobuse, no tam jsem se ji nechtěla vyptávat. Až když jsme přijeli a udělali jsme si, připravili, než musky přijedou, zadělali, že budeme dělat koláče, tak povídá, tak a teď do toho. Rozetřela. Budeme dělat omlazovací takovou masku na obličej. Rozetřela žloudek, dala tam med, smetanu. A teď říkala, mami, s tím se musíme natřít a budeš vidět, jak budeme vypadat. Teď jsme takový od té stavby takový celý upachtěný a tak, aby jsme zase přišli k sobě. No, tak napřed se namažu já, ale to se nesmíš smát. Tu masku musíme nechat 10 minut působit a pak si lehnem, jo, když se natřem, ale každá do jiné místnosti, aby jsme se neviděli, protože by jsme se smáli, to by jsme měli ještě větší vrázky. No tak jo, ona se, já šla ven, ona se natřela, lehla si dědovi na postel a já šla po ní, sedla jsem si přes zrcátko a teď jsem se napajcovala. Ježiš, já vypadala jak Číňanka. A pořád jsem říkala, no pozdrav, pozdrav. Já jsem říct pozdravu a ona mě nakázala předtím, abych nemluvila, že bych byla samá vrázka, že bych byla ještě horší než jsem. A tak jsem byla sticha, tak když jsem se natřela, tak jsem si léla. Tak já 10 minut, pořád jsem koukala na budíka, kdy bude 10 minut odbyto, aby jsme se umyli, já čekala zázrak, jaká budu hezká. No a 10 minut uplynulo, my se umyli a krása nikde. No tak jsme si mysleli, že se to dostaví později. No a tak jsme šli na borůvky, aby jsme měli na ty koláče. Ježišmarja. My jsme přišli do lesa, ono bylo horko. Všechny mouchy snad z celého háje se na nás sesypaly, jak jsme měli ten obličej sladký, ještě nevymytej, tak nás tak otravovali, že jsme za čtvrt hodiny museli utéct domů a místo koláčů byly karásky.